Vy máte mnoholetou zkušenost, tuším šestiletou z Číny. 6 let jsem tam žila, ale vlastně dále tam pracuji, takže už 10 let. Co musí člověk umět, aby tam obstál? Musí být flexibilní a musí zvládat umění improvizace. A to je taková česká vlastnost, nebo se aspoň o ní mluví jako o české vlastnosti? Ano, myslím, že to je typicky česká vlastnost a to je také něco, co mě velmi pomohlo. Protože Čína je natolik rychlá, že si nemůžete být jistý vůbec ničím. Takže... V jakém smyslu? Číňani myslí jinak. Nemůžete tam praktikovat principy logiky. Protože Čína, čínský znaky jsou vlastně takový piktogramy a taky výslovnost má 4 až 9 tónů, podle toho, jestli to je v mandarinské nebo v kantonské dialektu. A takže ty Číňani zpracovávají informace pravou hemisférou. Evropané a Američani zpracovávají informace levou hemisférou. Takže my jsme daleko racionálnější, logicky uvažující, analytičtí. Mm-hmm. A proti tomu ty Číňané neplánují stejným způsobem jako my a neorganizují si věci stejně jako my.